Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Dnes budu dělat málo známou kroupovou polivku. To je taková starodávná polivka, kterou dřív vařili lidi, protože to byl levný pokrm. Kroupy jsou hodně výživné. Uvařením hodně nabily, takže to bylo chudým rodinám vhod. Takže se do toho dáme. Mně osobně tahle ta kroupová polivka moc chutná. Já znám několik druhů polívek z krup, třeba na kyselo, na husto, pak no, s bramborama a s česnekem, ale udělám tu, po který bych určitě mezi nimi sáhla. Takže tady mám kroupy a ty dám na olej. Ty dám na rozpálený olej a budu je vlastně osmažím do zlatova. Takže hezky do zlatova se ty kroupy osmaží. Oni potom budou i dřív vařený. A jak říkám, ta polívka je opravdu dobrá, my máme moc rádi. Takže já to nechám takhle osmažit a pak budeme pokračovat. Tak, teď už to nabere rychle spát, oni se musí pořád míchat. Už začínají zlátnout. Ty kroupy jsem si propláchla několikrát, teda jsem je propláchla. No a pak jsem je dala teda na ten olej, musela jsem je jakoby vykapat. Ještě chviličku vidíte, že už to začíná jakoby zlátnout. Tak. Já nevím, jestli to vidíte dobře, ale už hezky zezlátly. Takže teď tam přidám, a už to jede opravdu rychle, přidám studenou vodu. To byla magistr Kelly. Tak, tam dáme studenou vodu. Já si to přendám sem. A pomůžu si, že tam dám líko, že vlastně to budu vařit papiňáky, ty kroupy. Tím se to vlastně urychlí. Tak, krásně jsou zlataví. Nic jiného tam nedávám, žádný koření, zatím vůbec nic. Prostě a jednoduše to přiklopím a kroupy nechám uvařit. Nechám je vařit tak asi 20 minut, to bude úplně bohatě stačit. Tak, kroupy se mi hezky uvařily, jsou krásně měkké. Teď tam přidám zeleninu, to je mrkev petržel celé, nastrouhané. To nevím, aby mi to nevylítlo. A přidám tam nastrouhanou brambory. To by asi stačilo, ať to není zase moc hustý. Přidám tam bujon. Opepřím to. Osolím. To se potom dochutí případně. A dám tam majoránku.
proč tam dřív dávali majoránku. Já mám tenhle recept od tety. To byla prostě výborná kuchařka. A ona ty recepty prostě rozdávala. To se tahlo snad po celé republice, protože tam měla rodinu rozvrstvenou od Šumavy až na Moravu. A říkala mi, že ta majoránka se tam dává z toho důvodu, že ty kroupy trochu nadýmají a ta majoránka vlastně má opačný jako účinek. Takže protože se tam dává ta majoránka. Teď to nechám teda povařit do změknutí té zeleniny a do uvaření těch brambor a potom budeme pokračovat. Tak a teď můžeme udělat ten poslední krok a to je, že tam přidáme prolisovaný česnek. To mám asi 6 stroužků. Takže to tam takhle dáme. A přidáme petrželku. Necháme to zase chvíli povařit a pak si nám dáme. Dneska na konci videa, až to video skončí, tak je vlastně takový překvapení. Syn mi udělal takovou hezkou upoutávku, tak ho nakonec videa vložím. Rodina mě v tomhle hodně podporuje. Oni mají radost, že mám já radost. Tak to asi má být. Takže to necháme chviličku povařit a potom si nandáme. No a máme hotovo. Z krup se dá dělat prostě spousta dobrot. Někdo dělá kroupovýho kubu, já ho dělám teda strhaných krupek. Taky bych někdy chtěla udělat hunc, to jsou kroupy, brambory, voní to česnekem. Jsou to opravdu výborná jídla. Ta jídla prostě z krup zasytí, navíc si na tom člověk pochutná. A co je hodně důležitý, je to, že jsou to jídla, která jsou levná. Což teda v dnešní době asi je docela potřeba vařit. Takže si můžeme nandat. Tak a takhle hezky to vypadá. Krásně to voní. Voní to jak těma opraženýma kroupama, tak vlastně česnekem, majoránkou. Je to opravdu, opravdu výborný, hezký i na pohled a je to chutný. Takže já se s váma rozloučím. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Příště, což je zítra, už vím, co udělám, ale nechte se překvapit. Děkuju vám za hezký komentáře, za lajky, za odběry. Děkuju vám hlavně za vaši přízeň, protože mě to opravdu moc těší. Takže se mějte moc hezky. Ať máte teda krásný víkend, protože dneska je v podstatě sobota, no tak neděli, ať máte hezkou a všechny další dny. Takže uslyšíme se zase zítra.